Ještě než začneme tohle video, musíme ti představit náš projekt Izumi, protože, Hane, pamatuješ si, když jsme ho jeli koupit? Pamatuju. Zjistili jsme... Co se stalo, když jsme ho dali Quad Vertical? No, zjistili jsme, že to je 2 litr a tady je 2,5. Jako... Pozor, ono to je 2,5 litr, to poznáte podle nádobky. Je to iPad, ale... Nádobky na ostřikovače. Ale určitě je dobré si... Přesně tak, určitě je dobré si ověřit auto před koupí, protože u nás je to jedno, je to drifťák. Ale když si pojedete koupit auto, nějaké pěkné, kupečko 36 a bude tam swap, tak třeba je to... z 1,6 na 2,8, tak samozřejmě ta cenovka bude, nevím, třeba 160 000, ale je tam furt ten swap, který vám snižuje tu cenu a tu hodnotu toho auta a díky tomu třeba můžete sklepat na ceně. Přesně tak. Takže pokud chcete, uvažujete o nějaké 36, 46 nebo nějakým jiným autě, nabíhejte na link pod tímhle videem a zkontrolujte si vaše budoucí auto i vy. Čus, vítám tě u nového videa. Dneska se nacházíme na Jampfestu, ze kterého vám budeme chystat víc výstupů, protože je to tady tak obrovské a tak velké a tak skvělé, že se máte na co těšit. Takže v tomhle videu se pojáme, jak to vypadá tady u nás ve stánku a půjdeme si s Hanem projít auta, protože jsme tady přijeli oba s Hanem. Čus, Hane. A tohle je naše zóna. Jsme tady s Pandou. Máme tady Made in Japan vlajku. Tady parkuje Miatka. Budeme si to projít, máte se na co těšit. Tady parkuje Miatka, tady je myšák. Máme takovou obrovskou zónu tady s lehátkama, vystavené věci, samolepky, curikavy, úplně všecko. Máme hlavně strašnou radost, že... Takhle to vypadá. Strašně moc lidí si to kupuje S14 a kočku. A VSKFO, které je vlastně z kolekce Bilaky, kterou ještě nemáte možnost sehnat, ale už brzy to bude dostupné. Tohle je vlastně VSKFO z mojí S14 a je to překreslené na tričko, tak jak vlastně Subi. Subi je to samé, tohle je fotka z bílé u nás. Takže máme tady vystavené hlavně japonské věci a takhle je obrovskou zónu tady máme. Já si myslím, že to je největší stan, co tu je, že na prodej? Jo, jako žádný větší tady není. Já si myslím, že ne, no. Hodně lidí chodí tady, jo. Takže to prostě vypadá. Máme tu hudbu, večer nám tady blikaly ty vlajky, máme takové světla nové k tomu. To ještě určitě můžeme možná potřebovat. Jo, to ukážem. A máme prostě 12-metrový stan na prodej, což je úplně po piči. Máme tu i Bilaky šiltovky, je tady toho fakt strašně moc. Jdeme se pát za Pandou, jdeme ji pozdravit. Tady je Panda z Yoshi. Máme tu Made in Japan i podznačky, stickersky, prostě úplně všechno to máme. Ještě tady ti ukážu, co tu všechno máme. Máme tu Bilaky triko, Fagla, to je teďka úplně nové. VSKFO, Capri od Pandy, VSKFO, Made in Japan, to tady taky mega jde, Nitro, kočka, Bokem, tak, Tire Killer, kočka a 14 vítr. Češ, Panda! Šimonko! Jak se ti líbí tady na festě? No super, mi se líbí. My jsme mega spoko, popičit. No, já vidělám, Lukáš je bardzo napracoval. My jsme pracovali, no. My jsme dužo pracovali tu. Tu Lukáš pracoval. Panda je náš boss tu. Já jsem tak, šéf. Tak, šéf. A my musíme robit. Ale však jsme postavili stány. Stány postavili. I točíme video. I ležačky hlídáme. I to tyhle. No, ale zajebiste to tu je. Včera tu bylo super. Jezdí tu auta neonové, to dneska budou teď jezdit tak v noci? Tak, budeme jezdit v noci, no. Budou dzisiaj jezdit auta s ledkami pod spodem. To vám natočíme všechno do tohohle videa. Budeme se nebude jak to vypadá. A přijdem zase pracovat, šéfe. No mám naděje, že přijdete pracovat. Dobré, šéfe. Tak jo, češť. My vám to projdem, půjdem od driftu, jenom odježdění a skončíme pak v depech v driftech, ty jsou tam za náma. Tohle video bude o tom, že to projdem, protože si myslím, že to ani nestíhneme projít úplně všechno do detailu, protože těch aut je... Protože bychom to jako... Těch aut je to extrémně moc, ale jsou tu krásné auta, je to boží. Jsou tu i české auta dokonce. Teď za námi byli kluci, Honza Kašpar, co má GT86 a stojí tam. Jo. Aha, to se jezdí i Time Attack. Tento je tak. Dobře. Z tuningu. Ten stál na ploše, no. To je taký mutant trošku. To je R34, teda R33 překopaná ze předu na R34. A jezdí se tu vlastně jakoby Time Attack a potom drifty. Nejsilnější auto, co tu asi je,
tak je Karolina Pilarčík tam. Jo, ta to má hodně. Karolina Pilarčík, ta má S15 s V8. Půjdu se na ní podívat a pak projdem tohle všecko, až dozadu jsou japonské auta a tam vzadu na place jsou japonské auta, všude jsou to japonské auta. To je další 14 luxus. Každopádně tady, ono to je zavřené, aha, ten asi už pojede. To je úplný masakr, jakože až to uslyšíte v akci to auto, to je nesmysl a řídí to tady ta paní. Ano, říkám paní, protože to je paní. Ale jako docela jí to jde, včera teda malem rozbombila tu zeď tam, no, no, ale vypadalo, že to nevíde, jako... říkali jsme si, že buď to chtěla, anebo to nechtěla a bylo to tak. Každopádně všichni tu furturujou auta, je tady mega zabava, nejlepší hán včera. Prý, hej, oni jsou tady úplně klidní, to je úplně super. A pak úplně jatka, největší jatka, co se mohli dít podle mě. Každopádně tady máme S14. Je tu docela dost, 370 a 350. Jo, mrtě. A samozřejmě Miat. A Miat je tu dost, ano. Lexusy tu jsou. Docela dost Impress jako celkově. Těch tu je taky dost. Erixa. Jako Hond je tu fakt dost. Fakt dost. Tady máte nějaké Miatky. A takhle se tu jezdí. To je halus, že prostě tady si sedneš do auta a jezdí si po areálu. Oni třeba jedou dva, normálně jich tam jezdí třeba 10. A chillujou si, oni tam týpej teďka jí. A takhle tu prostě jezdí. Večer tu jezdí s neonkama. Yes. Tady je S14 další. To křídlo na ní se nám trošičku nelíbí, že možná by bylo širší, bylo by to banger. Ale je to krásná 14 na pěkných kolech, takže což o to. Ale kdyby to křídlo bylo o kousek širší, tak by to bylo boží. Víš, že kdyby bylo vytáhle ven, tak by to bylo prostě úplně na straně. No. Miatky, těch je tu, Miat je tu fakt hodně. My jsme se ujebavali na tom, že tady máte dvě Miaty a každá je vlastně úplně jiná. To je halus. Všichni jsou tu mega přátelští. Češť! Dost auditu na vzduchu, to je důležité říct. Pojďte se na to. Tohle jsem taky nikdy neviděl, no to je masakr. Ale pojď se na tu 15. To si děláš prdel. Masakr. A tohle už jsem někde viděl, kámo, tohle auto. Jo. Co je dost zajímavé, je tady dost MK čtverek. Včoraj byl, dzisiaj rano. Druhé, no. Top. Tak, je to Levin, aby někteří nehrotili, ale je to vlastně stejné jako Truhé, no, akorát to není mrkačka. To je banger. Banger. Top. Tadle super je krásná. My jsme se včera s týpkem bavili, je to GEčko. Má to složené na VSKF-ách. Vypadá to top. Masakr. Masakr. Moc dobré to je. Moc dobré to je. Klidně mi pište do komentářů pod video, jaké auta, co jsme prošli, se nám líbí nejvíc. Docela se nám líbí i Eclipse, jsme si tak jakoby uvědomili, že to vypadá fakt hezky, protože jich tu je pár jakože fakt hezkých. Tohle není úplně tak vyladěné do detailu, ale je jich tady spousta fakt pěkných. Je ZXO, tady je také kremové Z-ko s křídlem, to je vlastně tohle křídlo se dává i na S13 hodně. Málem bych zapomněl na to, Sky je tady. Ten má vlastně podobné křídlo. Mně se fakt strašně líbí ten vibe tady, že prostě tady furt jezdí takhle auta a prostě lidi si v tom chillujou a večeru vidíte na konci tohle videa, jak tady všichni jezdí prostě s neonama a je tady úplně skvělá zabava. BRZka tu jsou, ale tam je takový gang, tam je úplně mrtě. Tady máte další Supru. Na takovém zvláštním body kitu. A to je automat, aha? To je hodně zvláštní. Takový zajímavý nárazník to má. A tak každý má svůj styl, chápeš? MR-ko krásné. Tohle je asi nejvíc vyladěné auto, bych řekl, tady na sraze. Samozřejmě moc s tím nejezdí, je to na vzduchu, je to vyloženě stencovka, ale je to krásné, je to fakt krásné.
Pojďte, jak je čisto v tom motoráku, to je úplně masakr. Samozřejmě ty kola se nebudeme ani bavit, to je... Jako tenhle pohled je takový, že bych tady seděl a nikam nechodil. Masakr. Tohle je za mě největší hrot tady. Tohle je fakt top. Tohle je fakt krásné, ale to už je prostě výstavovka vyloženě. A tady máme žlutého myšáka a černého myšáka, těm se hned dostanem. No prostě si tady jen tak jezdíš. Nic o to, nemusíš čekat, prostě si jen tak jezdíš. Se mi na tom strašně líbí. Tady máme jednoho Skye, druhého Skye. Já už tak těším, až ten můj bude hotový. Mega dobré. Tyjo, to se docela protáhlo, že dneska? Protože včera... Jo. Někde tady to bylo, no. A včera totiž byl pátek a oni poprvé ten JAPFest udělali ne o prázdninách, ale před prázdninama. Tak jsme to... Bude ještě druhý. Bude druhý, no. Krásná čelika úplně. PSko. PSka, to je... Jsou tu tři. To je fakt husté. U nás v Česku potkat PSko je totální halda, tady jsou tři. S2000, nádherná. GT86, o, to je na turbu. Nice. Masakr. Tyjo, zajímavé. Doufám, že nám nebudem kvůli copyrightu muset tohle vystřihnout, ale tahle S14 je statik a jezdí tady prostě masakr. Mně se líbí teda jedna trošičku víc, kterou potkáme určitě, ale Haník je tady to úplně zamilovaný. No spíš do, jako víc do té druhé než tady teda, ale... Jo, ty jsi říkala, že se ti víc líbá tady ta, ne? Ne, takže ta bílá. Ta bílá se mi líbí, protože je bílá barva. Jo tak, aha, okej. Okay. Je to složené a typci tu včera chillovali, prostě ruku z okna a prostě si jen tak jezdili. Tak, tady už končíme s tou řadou. Tam je by the way další Supra. To je úplně halus prostě, že tady jsou takové auta. Tady je vlastně hlavní plac, tam kde jsme my je hlavní vstup. A tady ještě takový boční, ale tím bočním nikdo moc nejezdí, protože tam je strašně moc retarderů a nedá se tam projet. Tady máme krásné GTRO. NSX-o, no. Já jsem to nikdy neviděl, kamo, naživo. Je to masakr, první no. Jsme se včera divili, že co to vůbec je. Jo. Tohle je fakt krásné, no. Karbonová kapota. Nice. Masakr. To je, kamo, úplně buba. Jo, je. Hej, a zhodli jsme se s Hanem, že ta nová Supra, já vím, že kolem toho bylo spousta spekulací a spousta věcí, ale ty vole, fakt to vypadá dobře, jak je to prostě na pěkných kolech a jsou tam nějaké doplňky, tak je to fakt hezké auto. Je to dobré, moc. On to má nějaké karbonové doplňky tady. Maxton, to je klasika. Maxton se teďka brutálně rozjel, že? Ale je to husté, protože prostě to nasadí a to prostě sedí, což je boží. Vlastně na Reshopu máte Maxton kompletní nabídku a já se nedivím, že to používá hodně lidí. Samozřejmě díky tomu je to méně dostupné, ale je to prostě boží, protože to prostě fitnete na to auto a máte tam splittery, různé prostě takové výstupky a věci, takže je to fajn. S13, tak je to taky požehnání. Je to hodně, těch je to fakt hodně. Tohle, tady máte klasiku a tady máte prostě nafelonovanou, vyrámovanou, na krásných kolech, dva brzdiče. Takhle vypadá interiér, montovaný rám. Pěkná práce, moc pěkná práce. Moc pěkná. Moc. Krátku, jak si furt ublížuje a nechal ten motor. Ty vo, to čumím. Jako já jsem právě čekal, co bude pod kapotou. Já tak čekal, že třeba budou válce až tady a... To čumím, že jakoby na to, že to má taký setup? No. Že? Tak to tam nechal, byste. Tak jsem překvapený, jo. Třeba má v plánu tam něco svapnout. A taky to má pěkně uklizené, jo, moc se mi to líbí. Tohle je fakt nádhera. Na tohle nemůže říct nikdo ani půl slova. Tady máme další MR2. Mě baví strašně, kámo, ten vibe toho, té střechy. To je prostě, ty vole, to... Boží to je, je to boží. Je, no. Já bych chtěl vidět Supru v Targze. To musí být bomba.
Tady máme nějaké Yarisky hozené. Tady budeme procházet jednu stranu, takže to bude trošičku rychlejší. Dvě Eva, tuším, že tu je ještě jedno někde. Jo. Nebo to je ono? Ne, nějaký. Ještě to byl jeden žluťák, že? Ne, to je on, jo, je to on. Tady máme krásnou S13 další. V té červené to vypadá mega dobře. Moc dobré. Tady máme nečekaně další S13. Je to, já jsem tady úplně v ráji. My jsme říkali s Hanem, že pro nás to není ani tolik, jakoby, že tu jsme jeli za prací nebo něco, ale pro nás je to úplně dovolena. Tady jediné. Do prdele, jediné auto, jediný kus tady přesně. RX7 FD. V červené barvě, totální masakr a přijela s tím holka. Holka to tady řídila. Masakr, masakr. To je prostě... Z toho jde takový vibe z toho auta, že to je úplně neskutečné. Masakr. Jakože masakr. To je... Z toho prostě vyzařuje úplně... Já nevím, jak to popsat ani, ale možná to na vás vyzařuje taky z toho videa. Doufám v to. A je to prostě boží. Co mě mega překvapilo, je nová GR86. Já jsem to viděl jednou, už jsem se v tom vezl dokonce. Je to fajn, má to i víc koní než GT86. A líbí se mi, že to má v tomhle polepu, prostě je to super. Tady máme další Supru. Ta žlutá se nelíbí. Je, žlutá je moc dobrá. Moc dobrá. Yariska. Sky tu nebyl, no, to je pravda. Tady máme Miller's Oils Evo, desítku. A včera byla, tahle tu byla. Tahle tu byla, ano, omlouváme se, tam ta je nová. A tahle, tím pádem tam tady trošku přifoukla, se mi zdá. Že měla takové širší rozšíření, jo. Ale upřímně... A nebo to dělali ty kola ještě víc? Já si myslím, že ne, já si myslím, že tam bylo rozšíření. Každopádně ale v originálu, kamo. Prostě to je podle mě auto, na které nemusíš šahat. Je tady asi nějaký, jakoby... Evo. Tak, Evo taky. Tak. Hlavně to je drobeček úplně, já to mám prostě... Já mám střechu po pupík. Je prostě halda úplně. Mega boží to je. Prostě z toho jde fakt úplně takový vibe, který neojebeš. Bomba to je. Škoda, že ten motor je takový, jaký je. Tady... Strašně začal líbit fakt ty 300 ZX a tohle je fakt nádherné. Je, tohle je krásné, no. To je úplně, to na tebe filuje úplně... Počkej, pustíme tady partu. Takhle se tu vozí. Je to brutálně rozplaclé, nevím, jestli to vidíte i vy dobře, ale je to fakt úplně placka prostě. To je úplně bomba. Hans se do toho zamiloval, no asi. Takže 14 jdeš domů? Ne, to ne. Je to na vzduchu. Tady máme žluté Z-ko. Dozaud je tu na vzduchu. No a tohle je náš šampion. Tohle je náš šampion. Jako... Kurva, tenhle setup je prostě bomba. Prostě decentní, čisté, krásné kola. Vypadá to brutálně. To je, kamo, masakr. Já na tohle auto nedokážu nic říct, to je prostě úplně, to je hrot. Hrot prostě. Moc mě to baví. Jak má tu gumu mezi těma felonkama, to je super. Já on to má tmel, on to má zatmelené. Já jsem to zkoušel přece, protože tu gumu máme. Máme, no. A tady ten moriky to nejde dát. Tak možná proto tam i ten tmel dal. No tohle jsme fakt viděli, tak jsme z toho byli úplně vyřízení. Tohle se nemusíme ani bavit. Zase dvě auta. Úplně stejné, ale vlastně úplně rozdílné. Za mě, nevím, jaké vám se líbí víc, za mě to žluté, to je v p***i. Krása. A tady bude dost koníků, tam je fakt jako velké turbo. To je fakt dobré. Moc dobré to je. Moc dobré. Máme se pojít na ten zadek, to je něco úplně neuvěřitelného. Jako ta bílá je krásná, má i to křídlo pěkné, všecko, ale prostě mě se líbí ta 15 v tom originálu. Prostě mě to nemusíš nic, no. Fakt jsou prostě některé auta, na které dáš prostě pěkné kola a složíš je trošičku na zem, ať nezavazíme tady. Složíš je trošičku na zem a jsou prostě brutální. Tak, pokračujeme dál. Tady máme Z-ka, jedno, druhé, nečekaně další Supra. Kamo, tohle je... To
tady je. Tak to je masakr. A já jsem, kdyby tam byl ten automat, ty vole. Kdyby se jak ten starý, teda kdyby tam byl ten manuál, kdyby se jak ten automat řadí, kamo. Jo, či ne? Ale jako, já vím, že samozřejmě je těžké sehnat Supru v manuálu za ještě nějaké trošku neextrémní peníze. Ale ty když jsem dělal tohle a kdyby tam byl ten manuál, no tak já tady zůstanu a normálně asi tam dělám něco s tím výfukem. Tady máme další MRK, RX TS 2000, pardon. Dobrý výfuk. To je určitě STK paket, tohle bych řekl, že STK paket rozhodně. Tak na driftech nikdo nestojí teďka na startu, takže budeme pokračovat dál. Tady je naše zóna zpátky. Jede někdo? Co se tam stálo? A to nebylo. Oj. Nejsou koně. Tady máme krásný výstavní kousek. To je něco pro Mariana. Mariane, zdravíme tě. To auto tady je jenom proto, aby se na něho mohlo plivat. Kvůli ničemu jinému to tady samozřejmě není. Neboj, hnusný. Těch civiků tady stojí úplně mrda. Tady se prodávají z Lega. Oni vlastně naobjednávali díly z Lega a postavili z toho auta. Je tam Supra, je tam Zetko a tak různě. Tady je Toyota Mark 2 od Seven Stara, to je typek, co tahá z Japonska věci, on tu má třeba curikavy přímo z metra, má cap holdery, má nějaké bundy, je to takové víc jakože prostě vybrané kusy věcí, není to jakože, já nevím, jak bych to popsal, prostě staré japonské časáky a takovéhle věci, není to nic jakože úplně, že by se tady od něho koupil všechno a má prostě pár vybraných věcí, které tahá hodně volanty a tak. A já ho sleduji na Instagramu, má spoustu zajímavých věcí a tohle je právě jeho. Potom máme dvě kreslené, tady jednoho Civica a jednu Imprezu. To teďka docela frčí a čekal jsem, že toho bude trošku víc těch kreslených, ale viděl jsem jenom tyhle dva, myslím, ne? Mazec. A zase originál auto, jenom prostě posazené na kolech, nic víc. Masakr. Ogrom naklejek, naprawdę ogrom gadżetów, to wszystko. Masakr. Tady máme Datsunka. Těch jsem tu upřímně moc neviděl, ale tenhle je taky strašně moc krásný. I ta barva mi přijde, že mu docela sluší. Moc pěkný kousek. Já bych to udělal tak, že bych se přesunul na tu pravou stranu. Já bych rozhodně šel k té pravé straně, protože tady něco je. Nevíme, co to je. Ty. Na symulatorach, ale także podczas A tak je to GT-czko. Dej tam a GT na boku, widzisz? Tady. Jo. Ale oczywiście to dość przekopane. Dobra, to ja poproszę trochę muzyki, a... No poczekaj, ale ma tam display. Zajímavé. Ale se zastanovíte, jaké jsou imprezy po 22. to tu leží odpověď. On podle mě byl i na Outrace. Myslím si jistý. Jo, že? Tak je to GTR. 200, pozdrovenia, bardzo gorące. Porno. Když se podíváme na vinko, tak to... Jakože víc není podle mě, no. Tohle auto je podle mě v hodnotě tak třeba 4-5 milionů, něco takového. Masakr. To je šílené. Tady máme další Supru. Kamo, má to svoje, prostě má to svoje. Má to svoje. Teď půjdeme ukázat tamto, co na to řeknu. Jo, klidně. Tak jo. Zajímá nás váš názor na toto vozidlo, které vám teďka ukážem. Zase dívej, dvě stejné auta, kámo. Já jsem proto vpravo. Ono z dálky to jako vypadá hezky. Ale ono to,
Počkej, ono to má svoje kouzlo pro, jo, to jo. Pro určit, ale... jakoby pro, má to svoji cílovku to prostě. Moc. Ale moc. Třeba za nás už je to jako fakt hodně, hodně těch prvků, už prostě je to takové. Kravinky, moc. Ale neříkáme, že to není pěkné. Má to svoje kouzlo, určitě si to najde lidi, kterým se to líbí. A na nás už je to prostě hodně, jakože fakt hodně. Kdyby se to podle mě učesalo a nebylo tam tolik těch věcí, ano. Bylo by to masakr. Je to prostě rozšířené, jo, má tam tu rakev, mi se to líbí, mi se to líbí. A tam Apex jednotku, to je husté. Jakože fakt super. Ale už je tam těch prvků úplně brutálně moc. Jako připadá, že prostě to, co bylo na jednom e-shopu, tak prostě vzal úplně všechno. Jo. Můžeme fotku? Určitě, určitě. Jak se vám to líbí, když jsme v tom? Ale točíme pár, vlog zrovna. Už jsme tady po druhý. Fakt? Jo. Čau, ahoj. A jak se vám to líbí, dobré? Jo, super. Jo? Ale prý je letos trošku méně aut, než bývá normálně. Oproti tomu, jak jsme byli minule, tak asi jo. Jsme tady byli 2 roky zpátky. Aha. To tady byla hlava na hlavě, no. Fakt? A tak možná je to tím, že budou 2 ročníky letos, ne? No, druhý je v Týně, v Poznaní. Jo. Myslím, že to bude extrémní. Jo, myslíš, jo? My tam právě jedeme driftovat, tam se těším brutálně. Jo, tam to bude asi větší. Tam se těším, ono to je právě... A prý je to poprvé v historii, že tam je vůbec takový jako driftový event a všecko. Že tam je to no, jako... My jsme se teďka domluvili, že příští rok už sem pojedeme se svýma autama, tady postavíme ten stánek. A co máte? Akordy. Jo? Já mám 7, brácha mám 8, oba dva 2 4. Tak... Husté. A dáváte na Instagram nebo nedáváte fotky s autama? Občas jo. Tak řekněte Instagramy a lidi se můžou podívat klidně. Tomi Tomčak? A ty máš jak? Michal Tomczi. Dobře, tak se klidně podívejte na kluky, mají akordy a potkáme tady v Polsku na sraze, takže budeme pokecat a za chvíli pokračujem dál. To je husté, že prostě se potkáme i na japonském eventu v Polsku, úplně daleko, brutálně. A opět teď říkáme, jak jste to mě daleko? Protože my jsme měli fakt třeba 4,5-5 hodin. A oni, 5 hodin? A my úplně, aha, že si to máte blíž, oni říkají, že to z Varu. Takže... Je to husté, že tady se sjíždí fakt úplně strašně moc lidí. To je úplně boží. Tady se sjíždí úplně všichni. Tady už je to hodně rozházené, tím, že tady fakt každý stojí. Tak jak se tady je ten GT86 gang, těch je tady úplně mrda. Počkej, vem na chvilku kameru, já se napiju. Ano. Dostali jsme vitamin, ale vypadá to jako sanky, ale sanky to nejsou. Je to vitamin, který jsme dostali od jednoho bardzo fajného chlopáka tam u nás. Tady máme GT86, no. Han to auto nemá rád, mně se líbí. Sice mě štve ten výkon trošičku, ale mě to prostě baví to auto. Mě to baví. Jako, já neříkám, že se mi úplně nelíbí, ale prostě... Není já vím, to úplně... se ti líbí, tobě se líbí to, co je tam na konci. Které? No to s tím jiným motorem. Jo, to, no to ano, to ano. Jezdík 90. Tady 90. To je top, kam je to? Jo. Je to dobré, jak je to zčapené na zemi. Vy jste říkali, že ne, kamu, ale je to dobré. Já neříkám, že ne, ale jako... Prostě ne, nemusí to být, víš jak, není to potřeba. Jenom decentní lízatka, nic víc. Jo. Dyk. Tady. Hej, za to bych zabíjel. No by za to jo, to ano. Jako, extrémně by to zabíjel. To už jsme bohužel zažili i u nás na garáži. Ne, prostě složené, kamo, pěkné kola, vyřešené. Masakr. Tady byla včera velká party, tady ty repraky hrajou asi jak repraky ze záchodu. Tady to byla kalba. Jo, třeba 5 až 10 lidí, prostě to tady úplně valili. To bylo husté. Ale jdu zpátky, no, chci to. Mně to jedno. No, tak jo, tak pojď. Jak to říct? Že prostě oni se tady nepotřebují úplně do sebe spát, prostě nic tlačit ani na auta. Oni jsou tady všichni prostě úplně v pohodě a prostě ví, že ty auta stojí peníze a není čí. Já si myslím, že spousta lidí v Česku by si s tam měla tady příklad. Jo. Zajďte si sami a pojďte se, jak to funguje. To je hlavně s kýmkoliv si chceš bavit, tak prostě se s ním zakecáš a stojíš tam 2 hodiny prostě. Jo. To je úplně masakr. Tak tady máme konec, tady už jsou lety helikopterou a tady je vlastně hlavní kemp. To znamená, tady se všichni spí, chilluje se tu a takhle po obvodu jsou zase rozestavěné auta. Hej, tenhle s tou Miatkou, mega ho ceníme, protože jakože na to, že nemá výkon, tak se tam s tím docela dospral a dával to. Jakože to bylo, sice má... musí mít úplně úzké kolo, aby mu to brutálně, jo. Hej, on má úplně úzké kolo, aby mu to driftovalo. To už jsem slyšel někde. Ne, ale fakt jakože... 165. 165ky? Jo. Ale zahazoval to tam úplně skvěle, kámo. Jakože bavil mě strašně. Prostě to tam nandal. Má hej, dobré uchycení toho stanu, to mi nenapadlo. Prostě to tam nandal úplně a jel, prostě dobré to bylo. Tak, tady už se dostáváme k driftovým autům.
Tady máme S13 dvě. To je pěkné ten splitter, jak pokračuje nahoru. Tady máme Subo, oni tu jezdí i time attacky po té trati. Tady je PSko na drifty. Má ty pojistky tam nahazené. No, já vím, no. Ukážeme to? No, tak ukážem to, no, ukážem to. A dejte, co to je. To není japonský motor. To není. No. Nebudu to říkat, ale... Ti, co to znají. Tak víš. Odcházím. Tady máme S15. Oj, to, co si děláš ty krása. S15 2EZ, to je masakr. No a teďka přichází to, o čem se bavíme celou dobu, a to je GT86 2EZ GT. Kamo, to prostě chceš. Jako asi dobře, když stojí tyhle dvě auta vedle sebe, tak asi bych jako... Já bych byl tam. Já taky, ale jako GT86 s 2EZ je top. Ale tyhle dvě S14 vám musíme natočit na trati, protože to, co se tam děje, když jede to auto, jo, to je totální masakr. Tak, pak tu máme ještě další 13. Kom, tady se těch jezet nebojí. Aha, už, počkej, dívej, kolik tu je driftiaku najednou. Tady máme Sky na drifty. Čema? A? Tady někdo ví? A tady je druhý klučina. On to asi nemá úplně na drift, podle mě tady ten, ne? Ne, nemá. A tady už stojí teďka. To je ta Karolina Pilarčí, co jsem vám říkal. A tady už takhle stojí celá řada aut, které jedou na trať vlastně. To je nesmysl, to je hrozná p***a. Takže takhle toto vypadá, je tady hromada lidí, je to tady skvělé. Pro ty, co tady nebyli, zajděte si sem, je to fakt boží. A my jedeme vlastně i na Japfest do Poznaně. Poznaň, kde to je? Jo. A tam bereme Zetka, budeme tam mít zase stany, budeme tam mít nějakou chillout zonu. A my si myslím, že tam to teda bude mnohem větší jak tady. Bude, protože no. Mrtě lidí, co jsme jakože už slyšeli. Tak jedou spíš tak. Tam. Se těší na tam se být. Přesně, protože tam je to poprvé v historii, tohle 10. ročník a tam to bude úplně masakr, takže já se tam strašně moc těším. Říkám, bude tam Zetka, jedeme s Pandou, budeme brát auta na výstavu a bude to bomba. Takže doufám, že jste si užili tuhle prohlídku s náma a my jdeme natáčet další věci, další videa a jdeme nasávat tuhle skvělou energii na Festu. Mějte se hezky a zatím čau. Slíbili jsme vám, že vám natočíme, co se tady děje v noci a už se tady jezdí. Je to takové kolo udělané a jezdí se tu dokola, prostě je to mega. Tady mají kluci japonské majáky. Top. Já nevím, kde jsem ztratil Haníka, ale... Hane! Jdeš? Našel jsem ho.
třetí kola. A víte, co je na tom nejlepší? Víš, co se mi na tom nejlíbí, Hane? Co? Je tady k***a, nemusí nikdo, vole, palit gumy, vole, dělat tu bordel, kamo. Prostě se tady chilluje, jenom se tu jezdí a je tu bez skvělá nalada prostě. Bomba. Jo, jasně, střelí se z výfuku, turuje se motor, ale žádné palení tady gum prostě a dělání bordelu. Na té tam driftová trať, na té se tohle dělá, ale jinak se tu prostě jenom lidi vozí a chillujou, to je prostě nejvíc. Jakože já se upřímně na ten večer vždycky těším nejvíc. Včera to bylo úplně bomba a dneska je prostě, vždycky vidíte. Lepší, protože tady víc aut, ale přijde mi jako až na to turování, že to větší klid. Je. A víc aut se tu projíždí, takže to vypadá. To je pravda, no. Já vám do těch záběrů záměrně nic neříkám, ať si to užijete. Upřímně se mi fakt po Japfestu začala brutálně líbit ta nová Supra. Strašně moc. Top. Patnáctka, prostě mi se s tom bavili už i ve videu tady. Prostě patnáctka, Evo a tady tyhle auta, prostě posadíš na pěkné kola a je to všechno. Mně se líbí, jak to jsou všude ty cestičky prostě, a oni jezdí všude, to je prostě úplně bomba. No berem, kamo, příští rok berem auta a budeme si tu chillovat s nima. Já se chci taky vždycky tak projet, ty vole, to boží. Hej, hlavně já jsem neslyšel za tu dobu, co tu jsme, kamo, nikoho. Kdo by byl, kámo, nepříjemný nebo něco. Právě. Vůbec. Tady byl týpek s bavorákem. Ne. A tam kolem něho stál hlouček lidí. A oni zaturuj. A to byl diesel, kámo. On zaturoval a všichni. To si jdeš tak na pizzu a... Do not hit my bitch, I'm gonna just sit his lip.